Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady zase nějaký ten speciál, který nám zpříjemní hraní téhletý hry. Tentokrát ovšem jenom jeden speciál a ještě k tomu toho tam až tak moc není, takže tohle to bude asi jenom takový trošku kratší videjko, ale nebudu to nějak dál zdržovat, pojďme se podívat na hlavní stránky mezi novinky a zjistit, co je tam pro nás na dnešek připravenýho. Už když jsem viděl tu polskou vlajku, tak jsem si říkal, že to bude zase něco superovýho. A když jsem si přečetl, že se to jmenuje Náskok v polském výzkumu, tak si říkám, no tak tohle to bude hodně dobrý speciál. Ovšem je tady menší zklamání, který se dostavilo hnedka po tom, co jsem si speciál rozkliknul a podíval se, o čemže vlastně je. Ono, co tady máme napsáno? Jak jste si mohli všimnout, budeme do naší hry přidávat z brusu nový výzkum polská vozidla. Konečně přijíždí a pokud chcete s odemčením těchto nových tanků malou pomoc, tak pro vás máme speciální bonus. Tady pod tím se nabízí spousty možných speciálů, ovšem když se podíváme tady, tak podívejte. To je speciál na konvertování zkušeností od 27. do 29. srpna do 7 hodin ráno, takže v tuhle tu chvíli už ten speciál probíhá. Se můžete těšit na lepší míru konverze mezi elitními zkušenosti a volnými zkušenosti. Všichni víme, že když dojde na odemykání nových tanků a modulů, tak volné zkušenosti přijdou skutečně vhod. Během těchto dní tedy můžete za běžný jeden zlaťák skonvertovat 35 elitních zkušeností na volné zkušenosti. Dokonce tady máme i vysvětlivku, co jsou to elitní zkušenosti, což je možná pro mě, protože minule, když tady byla zmínka o elitních zkušenostech, tak já jsem vůbec nevěděl. Pro ty, kteří to snad ještě nevědí, elitní zkušenosti jsou takové zkušenosti, které získáváte s vozidly, jež mají vyzkoumané všechny své moduly a následně vozidlo. Takže prostě, když vyexpíte všechno, nazbírají se tam další zkušenosti, tak tomu se říká elitní zkušenosti, což jsem se já právě teďka dozvěděl úplně nově, já jsem tomu vždycky říkal prostě zkušenosti. Potom tady máme ještě, využijte tuto spruhu na maximum a vyrazte do boje s tanky nejvyšších úrovní, jako je například stroj 60 TP Lewandowského, skutečný kovový mastodont, hned v okamžiku, kdy se zpřístupní. No a tohle je všechno, co tady máme, takovejhle speciál. Je to prostě na to, abychom si nahráli nějaký ty volné zkušenosti, teda spíš nahráli normální zkušenosti a potom je překonvertovali na volné zkušenosti teďka v té výhodné míře jeden zlaťák za 35 volných zkušeností místo 25. No a potom to použili na to, abychom polský tanky vlastně přeexpili až na nějakou tu úroveň, kam se chceme dostat. A to je tak nějak smysl tohoto speciálu, což teda za mě asi není úplně dobře, protože já si myslím, že když přijdou nový tanky, tak by to nemělo fungovat tak, že někdo je hnedka všechny přeexpí na desítku za volné zkušenosti. Naopak bych třeba jako z mýho pohledu viděl radši, kdyby bylo na tyhle ty tanky takový zablokování, že volné zkušenosti můžete třeba použít až po třeba dvou, třech týdnech, protože jinak pro spousty lidí je to i demotivační, který si to chtějí normálně vyexpit. Protože si jezdí ty normální polský tanky, už mají třeba nějaký ten pětkový týr a najednou tam vidějí sedmičkový týry už na maximum vylepšený hnedka první den, druhý den, no a prostě pak se podíváte mezi desítky, tam už jezdí ty desítky polský, takže je to podle mě takový demotivační, ale zároveň i chápu, proč to ve hře je a proč to dali zrovna takhle. Je to kvůli tomu, že samozřejmě konvertování zkušeností je za zlaťáky, takže neříkám proti tomu nic a jsem si jistý, že hráči, který tady ten speciál na konvertování zkušeností mají rádi, tak tohle to určitě rádi přivítaj a využijou. Ono třeba, když tam bude nějaký tank, který bude mít hodně špatný dělo, tak se určitě vyplatí použít volné zkušenosti na to, aby si třeba vyzkoumali nový pásy, nový dělo, abyste si ho tam rovnou mohli i dát a hrát teda rovnou s vylepšeným tankem. Někdy prostě ty tanky v základu jsou utrpení, to musím uznat i já. Ačkoliv já tady ten speciál nevyužívám, nikdy jsem konvertování zkušeností nevyužil, tak samozřejmě, pokud chcete, tak teďka toho můžete využít v takovýhle speciální akci. Ale zároveň mě tenhle ten speciál vede k jedný takový myšlence, co když ve chvíli, kdy ten speciál skončí, tak právě konečně přijdou ty polský tanky. Já už je očekávám každým dnem, ale mám takový pocit, jako už by tady dávno měli být a přitom pořád nic, že by někde nastaly problémy. Kdo ví, já o tom bohužel žádný informace nemám. No ale tohle je teda všechno, pokud jste čekali něco víc, tak asi vás zklamu. Bohužel nic víc tady není. Nic lepšího tady pro nás tentokrát nepřipravili, takže budeme si muset napříště počkat zase na nějaký ty epický speciály. No ale já si myslím, že za poslední dobu v průběhu tohohle měsíce byly dost epický speciály, takže to, že tady je jednou něco slabšího, bez problémů můžeme prominout. Pojďme se teda vrátit zpátky do garáže, protože z tohohle už toho víc nezjistíme. No a vy mi samozřejmě můžete napsat dolů do komentářů, jestli tady toho speciálu využijete a nebo ne. A taky co si myslíte o tom mým nápadu, že by bylo fajn, kdyby třeba když přijdou nějaký nový tanky, tak dejme tomu dva týdny by nebylo možné na ně používat volné zkušenosti. Podle mě by to bylo lepší, protože jak jsem říkal, takhle je to strašně demotivující.
Že vy si, jak spíte ty polský tanky, říkáte si, jo, dneska se mi zadařilo, už mám čtyřkový týr, potom si dáte bitvu s osmičkou a tam potkáte osmičkový polský tanky, jak si tam jedou četu. To je prostě demotivující. No, napište mi k tomu nějaký váš názor dolů do komentářů a my se dostáváme na závěr dnešního kračovlinkýho videa, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, tak ho ohodnoťte palcem nahoru nebo i lajkem. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau.